No, tak to má být, ne? Má barvu jako pivo, doufám, že Že jo, to je hrozný. Bože můj. Já jsem se, že to je bílé, lamborské, No, ale nějaké žluté. hele, z Crystal Lahev to není vidět. Není, no. Není vidět vůbec, no. Bože, to je krásný. Tady jsou sami lodě. No, Vypadá to, jako bychom pili pivo. no a co? Tak cink Tak cink. na nás. Ale chutná to jako lamborské. Cože? Chutná jako lamborské. No, ale je to dobrý, jako chutná mě to. Chutná mě to. Hele, koukej, kam leze ten malý. Vidíš to? Je podívejte, krásný ten. Ježíš, jo. No, kdyby si chtěla se mnou k týřici, mi to fakt nevadí roztáhnout ten kabel. Ne, nevadí, já nevím, není ti tady dobře? Jo, Ne. je. Já si, jako škoda kabát zaprvé, další Já věc. vidím, jak se koukáš tím okolím, že bys tam měla jít přibývat. Mně to nevadí. Mně to takhle stačí. Ti děti tam. Oni tady něco grillované. Mhm. Tak tady je restaurace vedle, třeba tam grilluje se taky. Buffy. Jako jsi neviděla nějaký hezký film v poslední době? Či nemáš Víš čas? co, já většinou, no takhle, v kině už jsem nebyla dlouho a nicméně prostě já se dívám permanentně na filmy na ruských serverech. Hele, já teď neumím to vypnout, no dovedeš si to představit. Jak to teď vypnu? Jak to teď vypnu? Protože si nevím vypnout foťák. To je šílené.